Tak pánové, co jste to tady provedli? Vy jste to tu tak zamrdali, nechci být prosté, ale vyloženě jste tomu udělali koruny. Ale dneska není 13. jo? Ani pátek. Ani pátek, ale máme svátek aspoň, ne? Jo. Tak teďka kouknem, co vás jde vysvobodit. Hoši, ten vás radit to pozvedne a jedete. No, to je zahoral, jsem si to. To jsem tak potřeboval, že... Záchranná akce, pánové, daří se. Na Drakově v lese. To bude full HD, sice video, ale něco z toho vyleze. Záchranná akce na obzoru. Tak se tady 2 hodiny akorát mordujem. Tak snad ten den se ještě vydaří. Ať mám mašinu, ten tam si tamhle. Jo, to už je pořádnej traktor, a ne tady ta vaša... Kurva. To je ta... Herka, která nemá ani vzorek. Gumy je ty úplně na paprč. No a tím jste chtěli kurva vytáhnout dřevo na paprč, jo? Ještě obudujeme. Kdo nám tu šipku zaplatí dnes? Žila. Žila? Já bych řekl, kdo. Tam ten nahoře. Zdravíčko, šéfe! To byl dobrý nápad, že? To byl vynikající nápad. Ale to... Doufám, že to neurve. Doufám, že to neurve. To bude v pohodě. Hoští pohoda, klídeš. Tohle to nám beze na paseku, to nás čeká ještě práce a na kostele. Ať je YouTube! Pasa a mafia, to jsou pitnu!